Divadlo Alfa uvádí pohádky ovčí babičky o chytrém beránkovi. Ovčí babičky se až k neuvěření podobají těm člověčím. Ony totiž také často sedávají v křesle. Některé pletou dlouhatánské ponožky, jiné čtou noviny a luští křížovky, ale všechny, stejně jako lidské babičky, vyprávějí pohádky na dobrou noc. Třeba tuhle. To bylo tak. Beránek se jako každý den bezstarostně pásl na louce u lesa, když v tom vyskočil z lesa vlk a řekl: a teď tě sežeru, hloupý beránku. Beránek se však nelekl a povídá: to tedy ne, ještě hloupější vlku. Já ti totiž uteču. Běžel, utíkal, pelášil pryč a vlk za ním, až za chvíli beránka přeci jen dohání. Tu se beránek zastavil a vykřikl silným hlasem: stát, stát, hloupý vlku! Jak chceš chytit chytrého beránka, když jsi na to sám? Jestli mě chceš opravdu chytit, musíte na to být alespoň dva. To máš pravdu. Když tu na mě chvilku počkáš, já si přivolám kamaráda. Za chvilku přiběhl vlkův kamarád a běželi za beránkem dva. Beránek běžel, utíkal, ale vlci beránka přeci jen doháněli. U potoka už ho skoro měli. Naštěstí se ale beránkovi podařilo párkrát šikovně skočit sem a zase tam, a když mu vlci chtěli nešikovně nadběhnout, srazili se ve vzduchu a žuchli do potoka. Vlci koukali z vody jako dva babráci. Kde pak je beránek? Tamhle! Rychle, za ním! Ten už mezi tím uběhl kus cesty. Běžel, utíkal, jak jen mohl, ale vlci ho přeci jen zas doháněli. V tom se beránek zastavil a mocným hlasem povídá: stůjte, hloupí vlci, stůjte! Dost už jsme si nahráli nahoněnou. Teď si zahrajeme na mašinku. A jak se to hraje? No, na to musí být čtyři. Vlci se navzájem počítají, ale pořád jim to nějak nevychází. Jedna plus jedna jsou dva, ty jsi tři, ale to je málo. Jo. Když počkáš, zavoláme si kamaráda. Zatímco vlci úpěnlivě vyli, beránek samozřejmě na nic nečekal a běžel, utíkal, co mu síly stačily. Po chvilce se k vlkům připojil i třetí a u starého buku beránka téměř chytili. Stůjte, hloupí vlci! Tohle je to místo, kde si budeme hrát. Seřaďte se hezky za mnou, chyťte se všichni za ramena, já jsem mašinka a vy budete vagónky. Tutut a odjíždíme. Jede mašinka, kouří se jí z komínka. To je dobrý. Jo, jedem. Jede mašinka, kouří se jí z komínka. Vlci poslušně zpívali, drželi se za ramena, jezdili sem a zase tam. A když byl beránek posledním vagónkem, na nic nečekal a frnknul pryč. Kde je? No, zase nám upláchl. Hele, tamhle je, rychle za ním. Ale beránek už měl před nimi pěkný náskok. Jenomže když někoho honí tři vlci, není mu žádný náskok moc platný. Po chvilce ho přeci jen začali znovu dohánět.
Stůjte, stůjte, hloupí vlci. Než mě sežerete, zahrajeme si ještě na slepou bábu. Nejdřív vám všem třem zavážu oči a roztočím vás. Jo, jo, jo. No a vy mě pak budete poslepu hledat. A kdo tě najde, ten tě sežere. Už se mi zbíhají sliny. Mě taky. Tak honem, zavaž mi oči, prosím. Jo, mě taky. Beránek uvázal všem vlkům šátek přes oči, pořádně je roztočil a pak se jen tetelil smíchy. Umíte si představit, jak takový vlk se zavázanýma očima asi vypadá. Pozor! To je můj ucho! Vlci se tam motali ještě hodnou chvíli. Ale to už byl beránek dávno doma v bezpečí své ohrady. Však už o něj měli všichni starost. Ovšem nejvíc se o beránka strachovala ovečka. Ale když viděla, že se mu nic nestalo, trošku ho i vyhubovala. Ale to jen tak, aby se neřeklo. I ty jeden, beránku, tohle mi nesmíš dělat. Víš, jak jsem se o tebe bála? Máš pravdu, ovečko. Ode dneška budeme chodit na pastvu vždycky jenom spolu. A teď už spinkej. Dobrou noc. Dobrou noc, beránku. A zatímco beránek s ovečkou spokojeně spali, vlci se na louce motali celou noc. A teď už, milé děti, dobrou noc.